Krásný den. Připravuju ve spolupráci i s Trägerem témata na to, jak se zblížit v rodině v nelehkých situacích. A mě tam hodně napadlo právě to, jak s maminkami a miminky a rodiči tady vidím, jak jiná je reakce na průběh nemoci a toho dění v úrazech, když se nám podaří zachovat klid. Je to ale jedna z nejnáročnějších věcí. A teď už se teda usmívám, ale mám za sebou 2 probdělé noci, takže jsem si říkala, že jak nejlépe se připravit na tyto webináře, než připomenutím a ohlédnutím se za tím, jak jsem nemoci zvládala se synem před 4 lety, když najednou jsme tady zůstali na ty nemoci sami. A stejně tak vím, že často na ty nemoci zůstává jenom jeden z těch rodičů a druhý se věnuje dalším věcem. A hodně mi v tom pomohla určitá disciplína dělat reálné praktické kroky a ne se hrabat v hlavě. To znamená rozlišit v mojí hlavě, kdy naskakuju na paniku, na úzkosti. A hezky to navazuje i na můj včerejší příspěvek Vyměnit strach za důvěru. Je to pro mě celoživotní proces, něco, co jen tak se jako nestane a v každé nové situaci to procházím znovu, abych zachytila, kdy ty myšlenky jsou opravdu k něčemu, kdy mě to vede k nějakým krokům, které je důležité ošéfovat a kdy mi mysl naskakuje opravdu na úzkosti. A včera jsem při pohádce v hlavě 2, už jsme ji viděli po několikáté, viděla, jak se to snadno roztočí, když člověk je vyždímaný. A právě o tomto budou i ty webináře, protože si uvědomuju, že za ty 4 roky, kdy člověk je v tom trošku hozený sám, tak musí prostě najít nějaké kroky, jak tu situaci zvládat jinak, jak na ní jinak prostě reagovat. A právě tady ta má praktická zkušenost v docela náročném období provázená i těmi reálnými kroky, které mě naučil Träger, a bych ráda sdílela v těch webinářích. A pokud nechceš, aby ti unikly, tak určitě dej sledovat klidně i jenom tu moji stránku Dagmar Moc Králová a já, až budou aktivní, tak je označím. A nebo na webovkách dagmarmockrálova.cz je možnost odebírat zpravodaj půlměsíčník na půlky, kdy já sdílím jednou za měsíc, 2krát do měsíce, někdy jednou za 2 měsíce, co se nového děje za webináře, včetně těch, na kterých i na workshopech spolupracujeme třeba s kolegy z Trägeru nebo s kolegy v rámci dětské fyzioterapie. Takže toto všechno i v tom zpravodaji, který můžeš odebírat na mých stránkách, najdeš. Takže jenom jsem se usmívala tomu, že dneska jsem tu logistiku zvládla tak, že místo toho, abych jančila, kolik peněz mi utíká a jak to zvládnu pokrýt, současně jak si zvládneme jako hezky opečovat toho syna tak, ať se neochudí o ty Vánoce a ať mu něco neuteče. Tak spousta takových myšlenek mě samozřejmě po těch 2 probdělých nocích napadala a podařilo se mi zacvičit si sice třeba 10 minut, ale podařilo se mi to a stálo mě to opravdu hodně disciplíny, jako opravdu nenechat tu hlavu to rozjet a být tam prostě v klidu. A stejně tak dneska, proto jsem takhle oblečená, protože jsem si říkala, že to budu sdílet i díky Poli, která tuhle výzvu už dala před delší dobou a já jsem se k ní neměla, protože já jsem takový spíš člověk, který se pohybuje v tom reálném životě. Tak jsem vděčná, že už na univerzitě mám všechnu práci hotovou a můžu pracovat z domu a být tady se synem.
že díky Poli mám předvařené věci, protože jsme tady zrovna o víkendu vařili s Thermomixem a že vlastně syn už je starší a já jsem si mohla jít zaběhat, respektive spíš projít se, zaběhat, protáhnout se na 20 minut ven. A nemám z toho žádné výčitky svědomí, protože si uvědomuju, jak prostě před těma x lety je náročné jako vůbec odejít nebo nechat někoho jiného. Nikdo to tak nemá, ale vidím kolem sebe mnoho rodičů, kteří opravdu jako odejít od toho dítěte, když není v pohodě, je jako strašně náročný krok. A to rácio, ta mysl nás tam teda hodně musí podržet v tom, že hele, ale k dítě je s babičkou, nebo je s dědou, nebo je s člověkem, na kterýho je spolech. Ty potřebuješ jít dobít baterky. A právě o tomhle ty webináře budou. O tom, jak jiná je role ošetřujícího člověka, když je opečovaný. O tom, jak je ošetřující role, když je neopečovaný, docela jiná. Jaké to je být v roli pozorovatele v té rodině, třeba když je někdo nemocný a jaké je vlastně se od toho tam odstřihnout. Jaký je mezi tím rozdíl být pozorovatelem, který tam je přítomný a jak to je mocné pro nějakou nemoc, pro nějakou podporu té léčby, že tam je ten aktivní bdělý pozorovatel. A jaké to je pro ošetřovaného, když tam má ty opečované lidi a jaké to je, když jsou ty lidi vyšťavení. A tím teďka nechci vůbec probouzet žádné výčitky a vinu v tom, že to někdo z nás neumí, protože to prostě někdy se tak vyvrbí, poskládá, že to prostě tak je. Ale jenom bych nás chtěla vybízet k tomu, ať fakt víc spolupracujeme a mluvíme spolu o tom, co potřebujeme. Protože pro mě je to opravdu to jít na 20 minut ven, vyčistit si hlavu a to mi vystačí zas na nějaký čas. A ano, vím, že to je jenom krátká věc, že to takhle nezvládnu asi na 20 let, ale a budu pak potřebovat nějakou větší péči, ale aspoň na tu krátkou chvíli pro mě je to pohyb. A tak i prozkoumat si, co je to, co mě zdrojuje, kde fakt umím vypnout, získat nadhled, tak i toto bude součástí těch webinářů. Takže ještě jednou připomínám, aby ti to neuniklo, tak klidně dát jenom sledovat tady tento profil a já budu ty webináře pak označovat a budu je nejspíš pak po určité době uschovávat na kanále Hero Hero, ale jinak budou samozřejmě veřejné, přístupné. Tak jo, tak ať si najdeme chvilky pro sebe a současně ať se nevzdáme, když to je někdy těžký. Tak jo, mějte se hezky, ahoj.